ohledně Buči, proč popíráš ty zvěrstva na Buči, že to bylo nahrané? Bylo to nahrané. A ty jsi tam byl? A ty jsi tam byl? Já jsem tam byl. Výborně. Tak mě, když tam teda byl a byl z toho svědkem, Já jsem byl s první ukrajinskou jednotkou. Super. Hele, dívej se, to řeknu takhle. Už jsem to řekl několikrát. Pro mě ukrajinští vojáci jsou hrdinové. Jsou to hrdinové. Ať už tu mají tu ideologii, jakou mají nastavenou, jsou to hrdinové, protože oni jsou přesvědčeni o své pravdě, mají to ve svých srdcích a jdou bojovat za svoji zemi. To nedokáže spousta lidí. Takže jsou za mě hrdinové. To, že mají tu ideologii, že já s tím nesouhlasím, je věc jiná. To nechci teďka vůbec rozebírat. Já bych vlastně mohl říct, že já jsem teda ten prouský šláb, jak všichni o mě vykládají, takže já bych byl ten, který by vlastně Ukrajincům přál tu smrt, ať všichni pochcípají. A Rusům budu přát, ať všichni prostě jsou vítězni a tohle. A představ si, že ne, není to tak. Mě bolí, když tam umírá jakýkoliv člověk, i když má tady tuhle ideologii v palici. Mě to bolí, protože to jsou otcové od rodin a ty rodiny za to nemůžou za to ty jejich děcka. Za tuhle skurvenou válku nemůže někdo, kdo za ní bojuje. Jo? I když bohužel zvedneš tu zbraň, takže ty jsi ten, který je tím součástí. Jo? Dejme tomu. A teď Buče a tyhle věci. Já můžu mít minimálně důvodnou pochybnost o tom, co mě dávají média. Kompletně. Protože berme ty vojáci, hrdiny vojáci na ostrově, na Hadím ostrově. Ruská lodi, iď kam si, že jo, nebudeme zprostí. Byli mrtví, za 14 dní obživli. Tohle probíhá v médiích. Pro mě je tohle obrovský problém. Jestliže mě média jsou schopni takhle manipulovat veřejností, s tímto sprostým způsobem, doslova do písmene sprostým způsobem, tak já nemůžu věřit jakékoliv informaci, které ty média vypustí. A teď té Buči. Začalo to 30. tam promluvil ten starosta. No. A starosta tam oslavoval to, že teda Rusové byli vytlačeni hrdinou ukrajinskou armádu. 31. jsme končili Dobře, takže, no dobře, a teda Buče byla? Buče byla potom. My jsme tam byli. To nehraje. Protože jedna jednotka procházela, čistila Hostomel a my jsme byli Buči. Dobře, ale to nehraje, protože starosta 30. dubna. Ne. Ale my jsme byli první ukrajinská jednotka, která se tam dostala. Dobře, ale to já nemůžu rozporovat. To seš ty, já o tom nic nevím. A já říkám, že teda je tady rozpor, protože starosta, to byl březen, duben? Tak. Tuším, že 31. března. Tak, a on řekl, a 30. Buča byla 2-3 dny potom. 30. března on řekl, že vlastně Azov vytlačil ruské jednotky z města. A mluvil superlativech a hovořil o té situaci, která tam byla. Nepadla jediná zmínka o tom, že by Rusové tam páchali na tom území jakoukoliv genocidu. Nepadla. Já vím, že Buče není malé město, že je to předměstí Kyjeva, to mě nikdo nemusí vykládat. Takže chápu, že to město bude rozsáhlé a že nemohli třeba projít všechny ty ulice a tak dále. Ale když jsem viděl tu ulici, jak to tam bylo, jsem viděl postranní ulice, protože mě existují kamery, jo? Já jsem si ověřoval v tu dobu počasí, protože mě něco nehrálo. Nevěděl jsem co, něco mě nehrálo. Starosta prohlásil, že tam žádný mrtví nebyli. Nic o tom nemluvil. On o mrtvolách vůbec nemluvil. Nemluvil o žádné genocidě. Zápětí na to tam vystoupil ukrajinský politik, já nevím, jak se jmenoval, a vystoupil s nějakým Afroameričanem, s nějakou známou osobností a mluvili zase, že teda opustila Rudou armádu, vytlačili Azov a tak dále, a tak dále. Toho 30. To nebylo jenom Azov. No jasně, i kdyby to bylo, nevím, asi znáš můj názor na batalion Azov, ale říkám, já pořád budu říkat... Znám, že některýma klukama, který nebo znal hele, znova budu říkat, za mě to jsou hrdinové, i když říkám, mají jinou ideologii. Hotovo? Já nejsem ten, který je nenáviděl. Budu nenávidět člověka, přestanu o něm říkat, že je hrdina, když zajatce začne střílet do koulí a začne střílet do kolen. Jo, a ty videa bohužel asi těžko někdo nahrál. Videa, co tam dělají Rusové. Dívej, ta válka. Já jsem taky nikdy neřekl. Já jsem viděl to, co bylo v Buči, to, co nebylo. Tvé jméno. Lukáš. Ta válka je otřesná. A já nikdy nebudu hájit ani jednoho Rusáka, který udělá mimo to stejně. Odsoudím ho zrovna tak stejně, jak odsoudím každýho, kdo je schopen zastřelit, zavraždit, doslova a do písmene, zajatce. Jasný? Odsoudím zrovna tak i Rusa.
ty videa, já je fakt neviděl. Já jsem neviděl jediné video a to se divím, protože ten celý mainstream, tomu, co vy se tady smějete, Prima a tady tyhle ty věci, co oni vysílají do společnosti, není tady druhý názor. Hele, to, co dělal Ivan, vám se nemusí líbit, ale pro mě je naprosto nemyslitelné, aby tady někdo manipuloval prostě doslova do písmene s pravdou. Že vám se nelíbí, to je jedna věc, ale je potřeba, aby ty názory byly slyšet obě dvě. A teď teda k té Buči. Takže tam proběhly tyhle dva debaty, nic tam nebylo, do třetího nebylo vůbec o ničem slyšet a čtvrtýho přišlo video, kde teda ukrajinská armáda z Azov přijeli na jednu jedinou ulici a na té ulici bylo 6, 7 nebo 8 těl, já už si to nepamatuju přesně. Hele, prostě to video bylo, prostě říkám, 8, 10, tak. Jo, věřím tomu, že to tak mohlo být. Neukázali to, co bylo ve sklepích barákách na zahradách. Podívej, to je možné. Kdyby to, co ty mě tvrdíš, že je pravdou, tak proč to neukázali? Proč to neukázali, když ty mě tohle tvrdíš? Protože já, kdybych tohle měl v barákách, ve sklepích, tak ti říkám, že nepotřebuji nic nahrávat a ty Rusy zničím tím, že jsou ty mrtví v proboha v barákách a ve sklepích. Tohle mě, Lukáši, trošku nehraje, jo? A teďka jdeme dál. Média zjistili, že je problém, že starosta a nějaký borec vykládá o tom, že v Buči nic nebylo. A teď si představ, že někdo, nevím kdo, hodí video, kde nějaká družice ukázala tu stejnou ulici, ne další ulice, tu stejnou ulici, ne ulice, kde je dalších 100, 200 mrtvých a genocida. Ukázali tu stejnou ulici, já nevím, s 10-15 tělama. A teď oni řekli, že ty mrtví jsou tam od 18. března. A teď 18. března a 4. dubna, to je 15 dní. Lukáš, prosím tě, nechtěj mě tvrdit, že lidské tělo dokáže vydržet na ulici při teplotách -2 až do +12, 15 dní v takovém stavu, že prostě můžeš ho vzít lanem a otáhnout ho ze silnice. To není možné. No, ale upřímně to, co ty jsi viděl na videích, tak asi to video trošku zkresluje. Jestli realita je jiná než výstavy výsledky. Ne, podívej se, na tom videu bylo evidentní, že otáhli. Já jsem to, Lukáši, já jsem ty videa sledoval několikrát, protože první, co bylo, tak bylo to, že ten hýbl rukou, ten vstal a kde si co tak. A ano, a tohle byla chyba, protože... Na video, kde je mokrý okno. Tak, přesně, protože tam byla kapka a tady tohle. Ale já to taky sdílel. Já říkám, hele, že vy obživili mrtvoli. A pak musím dát pravdu za Cemprovi, který to rozebral, říká, ne, to jsou efekty, tady máte kapku okna, tohle, a já jsem to nechal, já jsem tam nechal svůj komentář a napsal jsem, vážení a milí přátelé, bohužel neověřil jsem si informací, uvěřil jsem svým emocím a já jsem to tam hvíznul. Nechal jsem to tam, já to dělám. Já nepopírám to, když se spletu. A teď, máš tam těch 15 dní a ta videa, já jsem se na to znova a znova díval, to bylo jedno tělo otahovali, druhé tělo otahovali, třetí tělo otahovali a já jsem zažil člověka, mrtvolu, která byla 8 dní v bytě. Otahovali ji v pytli otahovali. Hele, já neříkám, že ne. Já neříkám, že někde to mohlo být. Já se bavím o tomhle videu, bavím se o konkrétní téhle ulici, bavím se o tom, že někdo teda tady mám problém, protože starosta se vyjádřil tak, ten se vyjádřil tak a já tady mám družici, která mě ukazuje stejnou ulici se stejnýma tělama, od 18. do 4. je tam 15 dní a já říkám, jak je to možný, ať mě tohle někdo vysvětlí. Když mě někdo vysvětlí, Lukáši, když mě někdo vysvětlí, jak ty těla tam mohly vydržet v tomhle stavu, ty konkrétní 3, které já jsem viděl, že otahovali, jak takhle tam mohli vydržet, tak já řeknu ano, neměl jsem pravdu a v Buči byl masakr. Až mě toto někdo prokáže. Až někdo, Lukáši, vytáhne videa, který, jak ty říkáš, že tam byli mrtvoli ve sklepích, v domech a tohle, až tohle někdo vytáhne. A ne to, co tam bylo, ta další video jako důkaz, že tam pochodovali vojáci, ty vole, natočený odkazy z mobilu, mohlo to být odkaz z jiné ulice. Problém prostě je, že tahle země, tyhle média, co tady jsou, od začátku lžou a manipulují. A i kdyby věci opravdu byly pravdou a ty Rusové tam dělali zvěrstva, tak nikdo tady tomu z té naší strany prostě nebude věřit.
Protože už ty média se tak sprofanovaly, udělali takové chyby, že já prostě nemám k tomu tu důvěru. Jestliže mě tady někdo bude tvrdit, že ženská sestřelila okurkou dron, jestliže tady máš obživlý hrdiny z Hadího ostrova, jestliže ti někdo zamění pilota, který sestřelil pět stíhaček během jednoho dne a on to byl duch Kyjeva, vole, byla počítačová hra. Ten existoval. Ale neexistoval. Takhle, jak to bylo prezentováno, to někdo prokázal, videa někdo ukázal. Na začátku tady tohodle bylo spousty věcí, které dávají do té společnosti. Já jsem o tom hovořil několikrát. První Studio 6, Cyril Svoboda, nějaký další host a moderátor. Rusko bombarduje Kyjev. Já si dovedu představit, že se to mohlo stát. Já to nepopírám. Jestli je někdo, ať už jakýmkoliv způsobem něco rozpoutá, může se to stát a můžeme v tu chvilku brát, jestliže napadne hlavní město, pak bude agresor. Já bych to klidně řekl, ale já jsem neviděl jediný záběr, kde by Rusové opravdu bombardovali, nalítali letadla. Tohle nikde v televizi nebylo. A jediný záběr, který mluvil o tom, že bombardují Kyjev, byl záběr já jsem dneska o tom zrovna mluvil, prostranství u jednoho vysokého baráku, já nevím, asi 10patrový činžák. A předtím, co si na zemi, takový šrot, kde si cosi, zroucená nějaká konstrukce. Tam přijdou 4 mužici, tak jak ty maskáči, opásají prostor 15x15 metrů, fotí automobilama, po dalších 10 metrů stojí lidi na ulici, točí si to na mobil a Česká televize říká lidem, tady je nevybuchlá raketa. Chceš mě říct, že ty jako voják, když najdeš někde nevybuchlou munici, že opásáš 15x15 metrů, že se tam budeš pohybovat, jak kdyby si zhrál někde kuličky a necháš tam lidi, kteří to budou dokumentovat? A říkáš na pyrotechniky, jsou k tomu určený vojáci. Víš, co se děje v České republice, když najdou ty bláho, ale jaký prostor se ohraničí? To jsou kilometry čtvereční. Jo. To jezdí auto po vesnici, otevřte okna, nevycházejte, odejděte nebo něco takového. Ne, to je jedno. Tohle se děje v České republice, když najdou nějaký na tohle. Ale já ti řeknu takhle, chodil jsem s detektorem, našel jsem granátopětí, přijeli policajti, ani to nevyhodnotili. Já to nepopírám. Může se to stát, ale ty bláho, prostě nevybuchlá raketa uprostřed Kyjeva a necháš tam lidi. Tak to se na mě nezlob, to nepřipadá v úvahu. To je prostě blbost. Protože to může v jakýkoliv okamžik vybuchnout, ty vole, a všichni, co se na to hezky takhle dívají s mobilama, tak je po nich. Jen tak byl to transformátor vybuchlý. No moje video. Mám. Nebo jak je můžu poslat, myslím, že to už neodblokuješ. Já se ti ještě připomenu, to bylo, ale tady je třeba z Irpině, když jsme čistili, to z mojí kamery. Poznáš moje rukavice. Máme tady. Nebo tady mě možná poznáš, že ti necocám. To normálně na YouTube. Tady nepoznáš napravo, když jsme nesli na místě vždycky tam značenýho. Irpiň. Ale poslouchej, já nepopírám to, že jsi tam byl. To já nebudu nikdy rozporovat, to ani nemůžu rozporovat. Mě minule vytočilo nějaký video, ty jsi komentoval, že prostě Ukrajinci používají chemické zbraně, ano, když tam trefili toho ruského vojáka v tom potoku. Ale je video... Já jsem se ti to snažil vysvětlit. To těžko mě můžeš vysvětlit, když máš další videa, kde Ukrajinci se tím chlubili a vyráběli tu munici. Ale jako neříkám, že všechny videa, co jako jsou údajně z ukrajinské strany, že jsou ukrajinské. Hele, válka je svinstvo. A to svinstvo páchají obě dvě strany. Oni to páchají na obě dvě strany. Proto já říkám, my jsme chci mírovat. Ale já taky chci mír. Ale proto jsem byl bojovat na té Ukrajině. Za mě. Já jsem tam byl zachraňovat lidský Lukáš, jestliže minské dohody nebyly záměrně dodržovány a že tady někdo opravdu chtěl prostě udržet Putina na úzdě, aby někdo mohl někoho vyzbrojit, tak tady je prvopočátek tady tohodle z téhle šílenosti. Jestliže už někdo prohlásil, jakože to prohlásila Merkelová a další nějaký, tak já bych nekecal to jméno, nepamatuju si ty jména. A oni to dokonce přiznali. Oni tohle přiznali do prkínka. Přiznali, že minské dohody byly naschvál proto, aby
Putina zadržet, aby ho oblafli. Ale to, já vím, že jenže to je náš problém. Ty to vidíš nějakým způsobem. Ty jsi tam byl, ty jsi byl v ohrožení života, ty jsi tam šel dobrovolně ze svého přesvědčení a šel jsi tam bojovat. Já ti to... Jenom dobře. Já jsem rád, když tam bude člověk, který nebude válčit tím způsobem, že bude jenom vraždit, ale bude zachraňovat jiný lidský životy. Jenže na té Ukrajině do prčic 2014 začali oni, ukrajinská armáda, letadlama začali bombardovat Donbas do prčic. Tohle je prokazatelný, to já si to nevymýšlím. A já říkám, tady mi někdo řekl, že Milan Zadělák je dezinformátor. Milan Zadělák je kameraman televize, točil, no já vím, on tam byl a natočil dokument. Ten dokument vyhrál v Argentině, vyhrál první cenu. Teďka jsem na to zval lidi, no mají zájem, nejdou se podívat, šli tam 6, neuvěřitelné, ale to je jedno. Já ten dokument viděl už dvakrát, jednou v anglické verzi, teďka s českýma titulkama. Já nejsou takový tvrdák asi jako ty, abych šel do války za nějakou cizí zemi, za svou zemi, ano. Ne, netýká se to nás. Na tomhle se neshodneme. Nás se tohle nedotýká. Žádný Putin nezničí Ukrajinu, nezničí Litvu, nezničí Moldavsko a nepůjde na Slovensko a na Českou republiku. Oficiálně začal Putin vyhrávat České republice. Čím bude dál? Ten proslov je, já ho zkusím najít. Já jsem dokonce viděl video, kde se hovoří o atomových zbraních. Taky jsem viděl videa toho, že celá Evropská unie si myslela, že Putin v životě nepřekročí hranice Ukrajiny. Taky znám videa, který tady, já nevím, jak se jmenuje, teďka jsem zapomněl, to mrzí, já jsem jména, to si blbej, že Krym, že tam lidi chodili a nutili je ze samopalama ty vole, aby šli volit. Pro boha, 98% údajně. 98% údajně. Já jsem neviděl jediný video. A že těch videí by bylo. Tady máš mladýho muže, myslíš, že tenhle mladý muž je jenom tady? Ne, oni jsou i na Ukrajině. A věřím tomu, že spoustu mladých lidí tam má taky mobily. Takže kdyby se něco takového dělo, tak na sociálních sítích máš spoustu těchto videí, jak někdo nutí takového 18letého mladíka s kulometem, aby šel volit, aby Krym šel pod Rusko. Dívej se, jsou prostě věci, které jsou hnusné a já je nebudu popírat. Válka je hnusná. Jsou ty hnusné věci, prostě, které tvrdí, že jsou jinak. Ty prostě tam u toho videa konkrétně s tím 40 mm granátem, do podvěsného granátometu, tam jsem tě na to posílal fotky, moje fotky. Nevím, já jsem viděl tohle video. Že jsem tohle líkal, tyhle granáty jsme používali. A co to je? 40 mm granát, do podvěsného granátometu na AK. To je to, jak bylo vidět. Počkej, a ten granát způsobí to, že ten člověk se začne třepat, jo? A utopí se? Jo, protože byl zraněný a prostě když máš na sobě vestu, která váží několik kilo, tak prostě v té vodě neplaveš, panikaři. Začneš se topit. Dobře, tak já dejme tomu připustím to. Dobře, já můžu připustit to, že tohle video bylo ode mě blbě označené. Ale vím z dalších videí, že Ukrajinci, kteří se sami natáčeli a vyráběli chemické zbraně, to je otitulkované, taky to bylo. Myslíš si, že mi to dovolí sdílet? Co myslíš, že Rusko dělá? Používá na Ukrajině ruský chemický zbraně. Důkaz. Až mi policajti vrátí věci, co mi zabavili. Nevrátí ti je, víš proč je nevrátí? Ze stejného důvodu, jako nedovolí Ivanovi Smetanovi, aby řekl svůj vlastní názor. Záznamy mi vrátí, ale jako pro kamery brali telefony, to nevím, ale jako na obsah mám nárok. Já ti pak pošlu videa. Bude jenom dobře. Vždycky mezi 10. a 1 ráno na nás lítal fosfor. Ten poznáš. Ten poznám, ano. Ten když letí, tak prostě bublá jako utrhlej větrák. Já jsem viděl ty záběry na nějakou továrnu, na nějakou oblast. Nevím, co tam bylo. Já jsem byl i svědek toho Virnopila, východní fronta, Charkovská oblast. Podívej, oni to poslali na nás fosfor. Netrefili se, spadlo to do ruských okopů, které byly od nás 300 metrů. Je to válka, je to svinstvo. A já znova nepůjdu bojovat za sebe. Já taky nešel bojovat jenom za Ukrajinu, ale když už to začalo tam, tak proč čekat na to, že to dostane se? Ne, ty to bereš, říkáš z jedné strany,
bereš tu politiku. Já to beru i s tou politikou. A především, protože já nemám té zkušenosti, já tam nebyl. Já o tom nemůžu mluvit tak, jak ty. Ale musím připustit ty věci, co říkáš, že budou pravdou. To, že ty si je zažil. Ale prostě ověřuj si ty videa. Ale jak to chceš ověřovat? Dobře, já říkám, připouštím to, že tohle video nemusela být chemická zbraň, že to byl nějaký granát, co způsobil tohle. Ale znova říkám, oni chemické zbraně dokonce natočili video sami Ukrajinci, kde se tím chlubili. Jo? A Já ti můžu ukázat fotku toho granátu, jak vypadá. Lukášu, hele, můžeš mě ukazovat, co chceš, víceméně. Já to používal ty nepoznám. granáty. Jo, ale já ti znova říkám, je to vlastně tvůj zážitek. Já nevím, co spouštěli z toho dronu. Já můžu připustit, že máš pravdu. To můžu připustit. Ale taky musím připustit, že tu pravdu nemáš. Protože tímhle s tím, ano, chápu. Tady to máš? Jo, ale já nevím, jestli to byl tenhle granát, pro boha. To byl tenhle ten. Lukine, jak to mám Tenhle ten. vědět? Ještě jsem ti vysvětloval, že tohle jsem ti tam udělal screen. z toho videa. Myslím, že už byl zablokovaný, protože já jsem to ani neviděl. Jo, četl jsi to. Tohle si ještě přečet. To si to nepamatuju už. Jsem ti vysvětloval, že tenhle granát jediný, co dělá, že dopadne, bouchne, vylítá do vzduchu a bouchne znova. Ale že není chemické. Dobře, ale znova říkám, já můžu připustit, že se mýlím, protože jsem tam nebyl a že ten granát opravdu je ten, co říkáš ty. Ale musím připustit bohužel i to, že mě nemusíš říkat pravdu. Rozumíš? Je to čistě filozofická otázka, když to takhle vezmu, řeknu hnusně, jo? Protože tady jsou další věci, které hovoří o tom, že chemické zbraně se tam opravdu používaly. Jo? Já nebudu popírat, jestli Rusko používalo fosfor, protože ho používalo. Já nevím, kam dopadlo, ale když se podíváš na moje stránky, tak víceméně tady ten směr já jsem úplně opustil. Jo? Já už já vlastně to nemůžu vědět. Já jsem jediný poslední době, co jsem sdílel, a to teda jako bylo pro mě neuvěřitelný, že když říkám, že máš Ukrajince hrdiny, tak jsou i Rusové hrdinové, ale pro mě, ale to není pravda, nezaútočili. Oni napadli, oni jsou agresivní. Ale nejsou. Ukrajinci jsou ty, co se brání. Ale to je zase, a to je přesně ono, na tomhle se nemůžeme shodnout, protože jestliže se tady něco odehrálo, tak říkám, nedodržovali se minské dohody. V roce 2013 přišel Kyjevský Majdan. Na Kyjevský Majdan už byli zaplaceni odstřelovači, a to se jmenuje Mikhailo Saakašvili, Gruzínec. Existovalo na YouTube video, Lukáši, který popisovalo, kde přesně byli ti odstřelovači v té budově a ty stříleli jak do policistů, tak do demonstrantů. Já jenom mluvím o tom, co jsem zažil já. Ale já nemůžu začít, že jsem mluvil pro Boha na Majdanu. Ale prostě viděl jsem rozbor autentického videa, kde prostě bylo střelba na tom Majdaně a tam bylo prostě z jakých směrů tohle přešlo. Byla výpověď jednoho z těch ostřelovačů a zase výpověď, ale prostě byla výpověď na tady tohle, který popsal přesně tyhle věci, potvrdil pravost tohohle z toho videa. Dneska to už nenajdeš. Je to smazaný. Kdyby to byla lež, proč to někdo maže? Jo, zase mám pochybnost. A znova, prostě, já vím, ale jak můžeme my, ty víš 100%, že máš pravdu, já ji nevím. Ze svých zážitků, ale co se týče politiky a politických záměrů, ale to nemůžeš takhle, Lukáš. Ale to takhle nejde brát. Tady na tomhle místě to nemůžeme brát, že politiku nemůžeš brát v úvahu. Ale já jsem našel také historické životy i za cenu. Ale ty, Lukáš, zabiješ Rusáka, to jsem ti psal, zabiješ Rusáka, tak už nikomu neublíží. zabiješ Ukrajince a toho taky nikdo neublíží. Neublíží Rusákovi, no. Neublíží dalším nevinným civilistům. Na Donbase se ubližovalo civilistům. Od roku 2014 se ubližovalo civilistům. Ne, jak můžeš vědět, že to představuje? Protože jsem sloužil s klukama, kteří tam byli. Výborně. Jo, jasně. A všichni budou mluvit proti Rusku a budou uznávat, teda ne, budou Civilní jako životy, ztráty tam byly, to jo? Ale vyvolal, v tom začal filmu. pálit Tak, Lukáš, ne Ukrajinci. to není pravda. To není pravda. Z tvýho, na tomhle se nezhodneme, není šance. Ale je super, že takhle diskutujeme, to je super. Ale já tvrdím pravý opak. A tvrdím ho na základě toho, že Milan Zaděla natočil dokument, kdy nebyli žádní vojáci z ruské strany. A že to byli čistě jenom vlastně lidé, vojáci, kteří vznikli z nějakých policií v Donbasu, jo? A v Luhansku. Jo?
z nich vznikly tady tyhle ale už i tenkrát v 2014, já nevím, v červenci, už tam byli lidé ze zahraničí. Byli tam mluví, to tam je přesně vidět, je tam mluví o Italech, o Brazilcích, je tam nějaký Francouz tam má výpověď a mluví tady o těchto věcech. A jsou tam záběry, kdy ti tam přijede auto do skříňová, něco jako skříňová Avie, přijede ti tam auto, je to otevřený a z toho tam máš mrtvoly. Civilisty, tam taháš mrtvoly. To nebudu posoudit, kdo za to může, já jsem tam nebyl. Ale nezlob se, dívej se. Takhle, když to je přesně ono. Já chápu tvůj postoj, já ho fakt chápu. Rozumím tomu. Každý prostě tu věc vnímáme nějakým jiným způsobem. Ty tam byl, ty to máš navnímaný, protože jsi to zažil. Já ne. Já to mám navnímaný z té pozice, to, co tady vysílají tyhle média. Já to mám navnímaný z toho, že tady někdo záměrně lže. A když někdo záměrně lže, tak já se ptám Lukáši, proč mě někdo záměrně lže. A v tu chvilku já mám plné právo pochybovat o tom, jak ten konflikt vlastně probíhá, kdo je opravdu ten, který tam páchá ty větší svinstva. Hele, já budu muset jít. Hele, ale já jsem rád, že... Takže si mě najdi na Messengeru, tohle má můj profil. No, podle profilu si mě najde. Tak mi odblokuje. Ne, počkej, uděláme to jinak, já si to nezapamatuju. Můžeme to diskutovat tam. Hele, já jako popravdě, to je problém. Já si udělej fotku a odblokuješ si Messengeru a tím můžeme dodiskutovat tam. Dejme tomu, že spíš telefonicky, že já nemám problém ti dát telefon. Ne,